První věc, mamka si dá cigaro. Hrdlovi, jak se vám líbí pokoj? Super! Jsem mírně zklamaný, protože to je moc luxusní. Mohli jsme jako prožít tady realitu. Plavám letadlo, jak se... No. Přistáň, jak se... Už ho ty děláš, jak bys nedělal kozu. Zvedni mu nohu, jestli je kozel nebo koza. Ale to je šílené. Jak se to jmenuje? Co to jíš? Nevím. Čapaty? Stačí to do krku, až to pobude. Tu si jdu, něco na uklízení, jo? Na doma. Kubi, to se mi líbí, jak má ta paní na sobě, víš, tady ten komplet. A já to mám na vše, na boty, od prachu.